Tohle bude dost možná ta nejméně populární vánoční věc, co vezmě ti nápadů na dárky řeknu. Ale řeknu ji, protože je důležitá. Ke mně ani k žádné kolegyni z mého nutričního týmu není možné koupit dárkový poukaz na nutriční konzultaci. A já vám hned vysvětlím proč. Výživa a hlavně změna vztahu k jídlu nikdy nesmí být trest, podmínka nebo dárek s podtextem. Nesmí to být tady máš konzultaci, protože je s tebou něco špatně. To je danajský dar. Spolupráce s nutričním terapeutem je intimní, citlivá a stojí na vnitřní motivaci daného člověka. Jakmile je to nucené zvenku, ani s tím nejlepším výživářem na druhé straně nemůže fungovat. A to je přesný opak toho, co chceme. Takže poukazy neděláme. A není to proto, že bychom je neuměli vytisknout. Je to proto, že chráníme vztah lidí k jídlu. Ale pokud vám o takovou konzultaci někdo sám řekne, protože ji opravdu a upřímně chce, nebo pokud cítíte, že ji chcete jako ten nejdůležitější dárek od sebe pro sebe, kupte si ji radši přímo, vědomě, dobrovolně a z vlastní motivace. Nebo tohle přání někomu řekněte. To je úplně jiná energie a úplně jiný výsledek. Výživa je péče a ta se nedává jako nátlakový dárek pod stromeček.